Jo, mě už to tady fakt nebaví. Ježišmarja, další objednávka. Jo, tak to musím přivést. No já ji vlastně musím ještě připravit, tak jdu ji připravit rychle. Tady vezmu pizzu, tak, takhle ji dám dovnitř, a chvilku počkám, až to vyjede a tak. Vezmu ji, dám ji takhle, zabalím ji do krabice. Tak a jdu. No, už mi to fakt nebaví. Vezmu si tady můj skútr a jedu, ale už bych si asi měl sundat oblečení, už nebudu dělat za tou kasou blbou, vždyť stejně jako to nikoho nezajímá. Tak jsem si převlíkl rychle a jdu si teda na tohle a jedu. Tak, kde to může být? Tady podle navigace, to je docela blízko, je to hned tady. Tak, tady přijedu, rychle tady zaparkuju, tak a jdu. Počkej, ale proč jsou tady otevřené dveře? Asi můžu jít dovnitř. Tak já půjdu. Halo? Mám pro vás tu pizzu. Halo? Co tady dělá ten média takhle na zemi? Co to je? Co to sakra je, jako se ho vezmu, co to je sakra za Teď jsem ho konečně ovládl a ovládnu tohle celé město. To jsem já, ano. Pokud chcete druhý díl, tak dejte like a odběr.